přátelé, jsme tady se Šárkou na farmářském trhu v sobotu ráno, jak by řekl mudr Lukáš Polert, je šábes. A on to teda říkal. Já vám chci moc poděkovat, protože jste nádherně reagovali na tu naši mušketýrskou fotografii. Dva režiséři, dva lékaři, mudr Hnízdil, mudr Polert a Igor a Honza Tománek, Kozí příběh a spisovatel ETC. A my z toho ještě teď, Šárinko, jaký to bylo včera? Úžasný. A čím? Bylo to neřízený, nikdo to nekoordinoval. Bylo to lidský. Všichni se bavili a kombinovali vlastně svoje prožitky, zážitky, své situace a nehrotilo se nic. Ale přátelé, já chci říct něco jiného. Já chci říct, že si strašně vážím tady toho, té naší podpory. A že vlastně ta fotka, co jsem dneska jakoby, ta fotka, co jsem dneska zveřejnil, a víš, že já jsem už tak zvyklý si to držet. Já normálně, když si to nepomoct. Aspoň držák být. Ale opravdu je to zvláštní. Já už jsem tak zvyklý to jakoby držet, že já vlastně jsem s tím, já možná, že jsem skrz to propojený s tím divákem. Já jsem chtěl, přátelé, říct, že jsem, my jsme dneska telefonovali ráno ještě s Honzou Tománkem, já jsem mu říkal, hele, to je nádherný, už to má 1,3 tisíce lajků a lidi tam nádherně píšou, s výjimkou Jana Rejška a reagujete krásně, Honzo, ahoj, zdravíme, Bytělové, ty jsi legenda, ty můžeš všechno, ať je Honza Rejšek a já jsem si uvědomil, jak vlastně stačí taková normální fotografie třech usmívajících se chlapů a jak v této době my všichni potřebujeme tři mužky. Ježišmarja, všichni čtyři jsme tam byli, chlapi. Jak stačí fotka několika normálních prostě chlapů, který se usmívají, který relativně se snaží říkat pravdu svého poznání, svý práce, svý praxe. Já tam asi můžu prozradit jednu věc, že my jsme se tam bavili s Lukášem, se kterým jsem skoro před 20 lety natočil krátkej hranej film o tom, jak vydražil svoji zlatou olympijskou medaili. Uklidníte vyznavače asketismu ve sportu tím, že nám nyní řeknete, že jste před závodem šel hodně brzo spát? Nešel jsem brzo spát. Co dělal? No, pil jsem pivo a... Ale ono to máte jedno, jestli pijete pivo, nebo dostane do vás celý večer, ono možná vyjde lepší pít to pivo, protože to pak člověka trochu víc uklidní a pak se, já nevím, no, pil jsem pivo, no. Budete oslavovat to stříbro, nebo si myslíte, že oslavu si zaslouží jenom zlato? Oslavu si zaslouží každý den. A takže nějak vlastně tam nějaký pouto je a já jsem říkal, Lukáši, jak to bylo s těma ventilačníma přístrojema? Je možný, že skutečně někdy se nasazovali v rámci teda té záchrany pacientů, že se nasazovali nesprávně nebo invazivně a že mohlo dojít k tomu potrhání jakoby těch plic a on odpovídal velmi kulantně, protože on hovořil i tedy za svůj cech jakoby lékařů. A on říkal, podívej se, plíce je nesmírně jemný organismus a to není jen tak ho jako pneumatiku prostě tam pustit jakoby kyslík a das is bude lépe. To je něco, co se musí hlídat, kde musí být obrovská, jakoby obrovská zkušenost a je zapotřebí hlídat, aby nedocházelo k těm mikro... To není, že vám to ty plíce roztrhne, ale vznikají tam mikrotrhliny a skutečně docházelo k poškození, to je prostě realita. Je to jenom jedna z věcí, kterou jsem chtěl zmínit, protože jsem se zrovna na tohle ho chtěl zeptat, jestli to není fake, jestli to není... A on to potvrdil. Znovu bych ještě řekl, že tam byla velmi přátelská, sympatická atmosféra a že jsem si uvědomil znovu a znovu a znovu a znovu, jak je nesmírně důležitý tahle setkání pořádat, jak je nesmírně důležitý se setkávat a propichovat ty bubliny a propojovávat to. A teďko přejdu, přátelé, do druhé části toho, proč jsem zapnul tuhle tu dnešní kameru. Proč jsem dneska zapnul tenhle záznam.
My jsme si se Šárkou ráno povídali a byli jsme v takovém prostě ponoření, byla to taková krásná chvíle, jakou dvojice někdy mají, možno tak říci. A najednou v určité extrémní chvíli se přátelé objevil tadyhle za ramenem Šárky anděl. A prostě regulérně jsem viděl jeho tvář, dostal jsem totální šok. Proč se objevil Šárenko? Už je to zase tady. Nikdy není... Já se vždycky sám sebe znovu jakoby prostě nachytám, že chci mluvit o tom, že byl Bůh nebo že byl anděl, jo, a v tu chvíli ji koupím. To je jako kdybyste sahali do elektrické zásuvky a říkali, loni, když jsem tohle udělal, tak jsem taky dostal ránu. A už, no a to je to tež. Je to srozumitelný příklad. Prostě o Pánu Bohu nikdy, o zážitku nikdy nelze mluvit před tím nebo potom. No, ale chtěl jsi to říct proto, asi... Já to vím. Promiň. No. Aby jsme si ho uvědomili, aby jsme věděli, že tam je a že se s ním můžeme o něčem bavit a že nám může pomoct. No, ono to mluvilo. No, právě. Ono to mluvilo, to já jsem jenom chtěl začít. No, jako. Promiň. Ne, v pohodě. Bylo to krásný. A tý, na tom, víte co, ta mysl funguje tak, že vždycky použije nějaký jako vzorec nebo tvar viděného a jeho prostřednictvím tam proklouzne ten mystický věm. Mně se to stalo díky vzorci na polštáři, to jsem ti neřekl. A teď normálně vlastně tam jsou nějaký vzorce a ten najednou z toho vzorce moje mysl dokázala vygenerovat tu tvář toho anděla. Ona se takhle jakoby vznesla. A teďko já jsem normálně se tam vstyčil, začal jsem se v podstatě klepat a začal jsem říkat, to je neuvěřitelný. Oni nám teďko tady vzkazujou, nejdřív byla pro tebe byl vzkaz, můžu ho říct, nikdy to nevzdávat a být silná. Bylo to tak řečeno. A zase, přátelé, jsme jeden lidský rod, jsme jedna lidská rodina, to není jenom vzkaz. Možná mluvím moc rychle, ale já toho potřebuji říct hrozně moc. Protože ta síla oproti lidským slovům je tak nezměrná. A ono je jenom ten pokus oblíkat to do těch slov. Ale budeme dál to oblékat. A teď to jako, nejdřív to mluvilo jako o Šárce. A říkalo prostě mít sílu, vydržet. Protože samozřejmě, že Šárenka má taky svoje věci. Tak jako všichni dotírají na nás ty myšlenky. No a teď se to, přátelé, začalo rozšiřovat. A já najednou jsem se takhle podíval a viděl jsem a začal jsem mluvit. Mluvil jsem a říkal jsem, přátelé, všechny naše životy, všechny naše osudy, všechny naše příběhy jsou takhle navěšený na věčnosti. Takhle jsou na věčnosti prostě jako k dispozici. A všechno je to jako viditelné, je to tam navěšený. Jako, já budu citovat, co jsem řekl, já si to pamatuju. Řekl jsem, je to tam viditelný jako ozdoby na vánočním stromečku. Je to tam navěšený jako holubí hovínka na okapu. Jedno po druhém, jako rampouchy. Všechno to tam je jakoby na té na věčnosti zaznamenané. A teď to, přátelé, pokračovalo, ten věm. A teďko bylo řečeno. Všechno, co uděláš nebo co pomyslíš, tak je sledováno tisícem duchovních bytostí. Kdyby si ty, člověče, viděl a věděl, čeho si součástí, jaký velikosti, jakýho moře souvislostí a podobně jako ve tvým těle existují miliardy bakterií a buněk, což jsou vlastně samostatní kosmické světy. My jsme galaxií, tenhle jeden Igor, tenhle jedna Šárka, tenhle jeden každý z tebe, bratře, sestro, diváku. My jsme kosmem dalšího života. A přesně tak, naše myšlení a činy jsou kosmem a vánočním stromečkem pro neuvěřitelné množství dalších bytostí. A co to znamená? Znamená to, že každý krok, každá myšlenka je okamžitě, a to řeknu naplno, osudem. My jsme ten atlas, my neseme to pohoří toho života na svých bedrech. A z toho plyne ta obrovská zodpovědnost. Já když jsem psal přece teďko o té sebevraždě, jsem zveřejnil tu SMSku na Facebooku, že za žádných okolností tenhle dar se Bohu nevrací.
tam nebyl prostor to vysvětlit, ale proto ta razance mé odpovědi. Protože jsou na nás jako navěšený obrovský souvislosti života. A teď už to posklenu ke konci. Cítil jsem zase prostě potřebu to video zapnout a po nějakém čase zase natočit takovýhle povídání pro nás, pro vás, pro sebe, protože já si to vždycky strašně jako připomínám sám sobě. A ještě jednou ta podstata. Máme duchovní průvodce. Už mi to rovná páteř. Všimli jste si? Už je to vum. Už to sjelo. Je tady obrovský množství duchovních souvislostí. Nejsme osamocený. A i když je to jako v tom nejšílenějším sci-fi nebo v nějakým animovaném filmu, každý náš krok, na každý pohyb dokonce, na každou myšlenku jsou navěšený tisíce nehmotných bytostí, bytůstek, malejch, menších, ale sledují to i velký bytosti. Je to jako když my lidé jsme ještě ve středověku třeba nic netušili o mikrostruktury biotickém světě, kdy jsme ještě neměli ty dalekohledy, drobnohledy, jako v nebi, tak i na zemi. Až teďko jsme před pár rokama nebo desetiletíma jsme objevili elektronový mikroskop. A já byl ve firmě, kde se vyrábějí. Já jsem to točil. Myslím, že se jmenuje pan Klíma. Pan Klíma. A dodává to do celého světa. Český elektronový mikroskopy. Točili jsme tam. A přátelé, prostě všechno ve hmotném světě je odrazem světa duchovního. Odrazem sekundárním. Tak, jako my ve hmotném světě objevujeme stále bohatší a rozmanitější mikrostruktury bytí a jsme fascinováni novými a novými poznatky, stejně tak naše vědomí, naší duši a naše srdce čeká stále přesnější, podmanivější, krásnější a láskyplnější poznání souvislostí života. Života, který není jenom tady, který je úplně všude, kterým je naplněný kosmos. A jak jsem to jednou řekl Barboře Tachecí, v jejich faktech, kde to začíná, kde začíná mimozemšťani, kde začíná. Je to půl metru nad naší hlavou. Je to asi takhle. Protože naše aura je vlastně to vajíčko, aby to nemohlo, když ji narušíme, leze to do nás, to negativní. Přátelé, jako vždycky, obrovský apel. Apel na život, apel na radost, apel na... Sprchoval jsem se, podíval jsem se, dával jsem si ledovou, podíval jsem se na svou ruku a je bacha, tohle bude hustý. A najednou mi ta ruka, mě nebylo fyzicky nic, ta ruka, jede to šárenko? Jede. A najednou, přátelé, moje, já jsem se, v levý ruce jsem měl sprchu a ta pravá ruka najednou mi úplně zežloutla, jako mrtvole. A my jsme totiž, já jsem takovou žlutou ruku viděl, my jsme měli v rodině takový zvláštní zvyk, že vždycky, když někdo umřel, tak jsme jeli prostě se s tím ještě rozloučit. Já jsem takhle, myslím, jako třeba do krematoria, nebo táta byl za babičkou Emilkou, za svojí maminkou v Márnici. Já jsem zašel za mámou do Márnice, uprosil jsem několik hodin po její smrti, protože jsem u toho nebyl, byla tam jenom sestra, tak jsem uprosil zřízence, aby mi ji vytáhli. A ukecal jsem je, protože jsem řekl, já jsem tady už točil s váma, otec, matka a já, tehdy jste nám půjčovali mrtvolu, nějaký babičky, já teď potřebuji vidět mámu a oni mi ji vytáhli. A...
Babička Emilka zemřela. Pro otce se zhroutil celý svět. Podplatil zřízence v márnici a až do rána seděl vedle vychladlé matky, držel jí za ruku a doprovázel v myšlenkách její duši na cestě k nehmotnému bytí. Pak složil skladbu, co zpívávala naše babička. A takhle jsem byl taky za Ervínem, když umřel. To byl bratr mámy. Takovej, tam byla ta italská krev. On to byl takovej trošku bohatý, je trochu hoštapler. Hrozně zajímavý chlápek. Ervín. Když jsem byl malej, tak jednou seděl u nás v kuchyni u stolu a říkal: Igore, pamatuj si jednu věc. Vždycky věř svojí pravdě. Až budeš velký, tak tvojí pravdou budou dospělí lidi znevažovat. Budou si tě dobírat, budou tě zesměšňovat. A já byl chlapeček. A on se obyl hubený, takový, to byli hezký lidi. Dědeček Farencena, Ervín Farencena. Oni byli jako Vittorio Gassman, to byli hezký italský chlapíci. A on říkal, kdyby ty jsi byl jediný na světě, kdo si to budeš myslet, buď přesvědčený, že ty seš ten, kdo má pravdu a že ty seš ten, kdo není šílený. To je strašně zvláštní, jak tohle to v tom Igorovi. Mě bylo třeba 6-7 let a tohle to bylo to poselství. A já jsem pak jel. Když umřel, tak jsem jel do Motola, do krematoria a já jsem nestačil v obřad. A já jsem pak šel dozadu a oni mi otevřeli rakev. A já jsem uviděl, to už je pak loutka. Ono je to takový žlutý, takový voskový. Už je to takové jako matroš. Jakmile těch 21 gramů se navrátí ke stvořiteli. Říká se, že když se váží umírající, tak v okamžiku smrti je najednou lehčí o 21 gramů. A říká se, že to je váha duše. Dokonce je i krásný film, který se jmenuje 21 gramů. A já jsem uviděl toho Ervína a uviděl jsem jeho ruku. A tam takhle byla ta ruka. Takhle byla ta ručička, taková pacička jako od krtečka. Taková pacička už žlutá, vosková, takhle žlutá. A já jsem na něj koukal, měl hezký oblek. Ervín Farencena. A dneska jsem byl v té sprše. A taky si už uvědomuju, to jsem ještě neřekl. Ten anděl ještě mluvil o té smrti. Ano, ano. Tak já ještě řeknu, co řekl anděl o smrti a pak dopovím tu sprchu. Ten anděl říkal, to je hrozně důležité, a říkal: Igore, nikdy se nebát smrti. Neboj se smrti. A teď řekl zajímavou věc. Říkal, ta smrt, to je jako když jsi řidič a vyjíždíš do tunelu. Bojíš se jako řidič, když vyjíždíš do tunelu, že jim neprojedeš a že na konci nebude světlo? Že na konci nebude světlo? Stejně tak s důvěrou a s jakousi přírodní samozřejmostí se neboj vstoupit do toho tunelu, až přijde. Bude ošetřen, a to už dodávám, bude ošetřen množstvím bytostí. Znovu to ještě řeknu. Takový zvláštní obraz. Neboj se smrti podobně, jako se nebojí řidič věc do tunelu, protože ví, že jim projede a na konci bude světlo. Teď zase zpátky do té sprchy. A tak jsem se sprchoval tou ledovou a najednou ta pravá ruka úplně mi jako zžloutla. A já jsem si jenom jako. Mám testy, dobrý. Nekeca. A já jsem si vzpomněl na tu Ervínovu mrtvou ruku a najednou jsem ucítil, že zcela jednoznačně přijde čas, kdy... Víte, jak jsou v těch přírodních pořadech nebo těch mořských potvůrkách, co obydlujou ty cizí prázdný lastury a ty, to jsme my,
ty naše vědomí. My jsme si tady vlezli do tohodle. A teď já jsem cítil najednou, jak mám strašně jako s obrovskou láskou používat ten koráb toho Igorova těla. Jak to, ne, jak to mám chápat jako dvojaký? Že tam jako, to není jako tenhle Jarmil, to není jako ono. To ono je to, co teď mluví, to, co cítí, vnímá. Je tadyhle těch 80 kilo, jako to odevzdám. A nějak to vybublá jako. A probublá, nebo prohoří. A teď jsem, přátelé, si představil, že já mám, že jsem točil ty velmi uvěřitelné příběhy, já mám takzvanou makabrózní prostě povahu, hned tam vidím ty hororové, jakoby. Takže já jsem si hned udělal ten mikropříběh, jak tam umírám, jakoby v té vaně. Jak vlastně zežloutnu celý, ty čárka to neví. Já tam stojím, klesnu a teď jsem přesně viděl, jak to moje vědomí jako dočasně odjede a tady na té zemi se bude odehrávat taková ta hrůza, úlek, sanitka. Jsem říkal, no třeba si bude dělat nechty, toto bude trvat, ty vole. To už jako, jestli jako kdy mě najdou, snad to jako zvládnem, když tak skončím u Polerta a u Liškého. No a ne, klid, Igorku, klid. A teď jsem jakoby vlastně, teď jsem si představil celý ten proces toho odcestování, ale já jsem to teď, přátelé, uviděl z té druhé strany. Já jsem to uviděl, že jak ta duše najednou vědomí, já používám raději slovo vědomí, já ho vnímám jako vědomí. Teď jsem uviděl, jak okamžitě jdu do těch vyšších pater a okamžitě tam to vědomí čekuje, co. A teď trochu jako kouká na to, co se tam jakoby děje. A teď si říká, najdou ho, nenajdou ho, jak to bude trvat. Teď se sprchá na něj, tam mu prochladné nohy, protože to bylo s tou ledovou. Jo, ale já jsem se tam rychle vrátil. Ale ta má fantazie, ta schopnost vytvářet ty mikrosvěty v těch představách mi dovolila celý ten prožitek toho náznaku klinické smrti. Ale to bylo navíc. To už jsem si jenom hrál, protože já si někdy točím filmy. Já točím filmy, já mám nahoře velkou filmotéku. Proto tak jako na tom CSFD toho za stolik nemám. Ale jako kdybyste viděli moje nebeský CSFD, ty vole. Sky CSFD. Ty vole, to by byla, to je vole, to je Scorsese, vole. To byste se dělili. Federico Scorsese Houdini. Takže přátelé, to podstatné bylo, že jsem si najednou tam strašně intenzivně uvědomil. Prostě to neposírat. Já byl teďko na baráku a já jsem se tam dva dny seknul, protože tam je přerostlá tráva. A jo, místo toho jsem si myslel, že jako samuraj na to skočím. Já se na to podíval, chytil jsem z toho depku a jel jsem seriál Prison Break na Netflixu. Takže jsem se po dvou, třech dnech vrátil a kvůli. Místo jako nabitého zahradnického samuraje jsem byl takový vyblídko. A tak jsem zase, ale víte co, jenže zase jsem si ujasnil spoustu věcí, jo? Jako ono to taky dobrý. A čuměl jsem masochisticky na ten přenos z toho parlamentu. Pak jsem o tom taky udělal status, o tom, jestli uznávat protilátky. Takže já už to konečně, tohle multitématické povídání, ale přitom věřím, že je jednoduché, srozumitelné. A o jedné hlavní věci, o věci, které se říká radost života. Tak přátelé, tak na závěr prostě poděkování, obrovskou vděčnost, obrovskou jako prostě fascinaci. Jak jsem vypadal, co se dělo, když to chodilo, když to přišlo? Šárenko, prosím. Dramat, ukaž to. No, nebudu. Ukaž to. Ikča. No, se to stalo. To není, to není, to ti tečou ty. Jo, to ne, prostě. To vidět, tak to s ním teče, ona teče, ona teče ta energie, no. A je to věrohodný jako. No hlavně jak chodili, já jsem měl telegraficky jak jsem kulomet jsem střílel jakoby ty, jak to chodilo ty informace, to bylo prostě. Přátelé, hezký den, hezkou sobotu. Držte si svobodu v srdci, neblbněme z médií, držme si svobodu, to je hezký. A nebojte se požádat o pomoc, sice nevím teď jako přesně, jak to myslíš. Pomoc viditelných i těch neviditelných. Aha, jo, děkuju, ano.
Šárinka totiž měla kontakt předtím s tím andělem. Ona, a proto on tam hupsnul na ten polštář. Děkuju, Šáry. Nebát se, požádat o kontakt. Vy jsi mi teď ještě pomohla. Tam je totiž tak neuvěřitelný lásky v tom duchovním světě. Tam je takový pochopení, takový nádhery, takový lásky. Tak tolik farmářský trh. Tak by se nemě kam projít. Dobrý. Díky. A nebojte se vztahu. My už to pilujeme 8 let. Víc. Kolik? 8,5. 8,5. S pauzama. Zdravotníma. Přátelé, tak hodně lásky. Je to zázrak. Život je zázrak. Takhle přesně vypadala ayahuasca, takhle v kanistrech v Brazílii, jako to teď vylejval ten pán. Ale my jsme to nevylejvali. Čistěme cesty vědomí. Čím jako míň budeme depkařit a plně to s rágorama, tím víc budeme mít otevřená ta čidla. Jo, ta čidla tam jsou. To, co jsem dneska já viděl, toho anděla, to můžeme vidět všichni, ale je třeba to trénovat, myslet na to, prosit o to a čistit.